Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, kde jsem se rozhodl, že půjdeme trošičku podpořit ekonomiku tady toho serveru. Moc toho jakože nemám, ale zjistil jsem, že Mori a Cukeťák mají celkem výhodné ceny. Zjistil jsem taky, že Ment má ceny takový, který můžou jít i dolů. Takže uvidíme, u koho to koupíme, i když Ment byl dneska u mě doma a dělal mi jakože ochranu a sebral mi pár věcí, takže možná trošičku podpořím ekonomiku Moriho a Cukyho. Oni to nechtěli vzít, já jim to v podstatě dál, takže nevím. Nevím, u koho si nakoupíme, uvidíme. Pročekujeme ceny. Každopádně teď proplujeme takhle na spawn. Mám bohužel jenom 3 diamanty a chci rozhodně koupit všechny enchanty na tenhle můj diamantový krumpáč. Uvidíme, co tam budou nabízet. Každopádně chci ten mending, aby se mi opravil zpátky ten diamantový krumpáč. A v tomhle videu asi půjdeme ještě hledat nějaký diamanty, a nebo ještě uděláme tu cestu, ale tu cestu by jsem asi stavil až v příštím videu, že teď půjdeme kutat. Mending u trona je za den dia. Pojďme to udělat tak, že půjdeme podpořit možná všechny. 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 Jo, jenom 3 dia vlastně. Takže jestli tam budou shopy na jeden dia, tak koupíme si 3 shopu. Jestli ne, tak podpoříme jenom jeden. Hele, tady. Přečítat. Nebudem to číst. Mending se rovná jeden dia. OK, dámy a pánové, takže tady asi půjdeme podpořit mending. Bereme jeden mending. V podstatě mending už můžeme dát na diamantový. Jak to mám udělat? Asi v kovadlině to mám udělat, že jo? Že podpořím víc shopů, ale mám jenom 3 dia. No nevadí, hele, určitě podpořím víc shopů. Podpoříme víc shopů, ne lidi? Určitě. A jako tím, vole. Silk touch za 3 dia, aha, tady všechno za 3 už. Za 4 i něco, co je tohle? Soul speed, to nechcem. Tak počkej, to nevadí, dámy a pánové, to nevadí. Tady určitě bude ještě něco, za 2 dia určitě. No, kam jsem tady úplně ztracený v tomto. Já jsem taky byl. Já potřebuju na krumpáč, a to mám. Unblocking melding a nějaké efficiency, jestli máš hodně dia. Efficiency, ne, tak. Efficiency, jo. Nikdo nemá efficiency tím pádem. Ment má, napiš mu. Ment má? Jak se to píše? Efi... Má to vůbec? Efficiency? Už to mám. Máš? To je. Kde? Tady je to v tom nepojmenovaném. Jednak nějak za 3 dia? Na všechno, já si můžu dát protection. A few moments later. Fortune je potřeba lidi, jinak se mi to bude ničit. Fortune je, že se mi to rozhodí, už vím. Tak já radši vemu Fortune, než Efficiency. To je lepší, pravda. Chudák Ment, ty vole, já jsem mu řekl, že si koupím a najednou jsem toto. Ruský bejter. Tady, jedna kniha 3 dia a každá další se za 2 dia. Aha, já mám ale 2 dia. Počkej, Cuky. Jak to si moc nekoupíš toho? Mohu. Totální žebrák seš, Davide, to je hrozný. Hele, podpoříme všechny, ne, čete? Podpoříme všechny. Já už nemám. Já teď si říkám, Ment, ty vole, to je docela žebrák. Tak dobrý, pokud to tam máme, tak ano. Fortune je trojka jenom, jo? Jo. Ne! Dobrý, fuj. Co to je? Máte to taky? Jo. Co to provedli? Já koukám tady na Mento, to je možná u nich, oni spavli nějakýho vipera. Jo. Nějaký boss třeba. Ty vole, já jsem OK lidi, tak podpořili jsme 2 shopy, jo. Utratili jsme 3 diamanty. Až budu mít víc diamantů, tak podpořím víc těch shopů. Jedem domů a půjdem těžit asi nějaký diamanty. A zároveň, vlastně ne, půjdem teď postavit pandě výběh pořádnej. A potom, až postavíme pandě výběh, tak půjdem si natěžit nějaký diamanty. Doufám, že budeme mít štěstí. Já to nechci těžit kultivat, jsem byl na jediný výpravě. Kámo, s tímhle hlavně krumpáčem lidi nesmíme teď umřít, jak se ho enchantnu. What the hell? Tak to je pěkně hnusný. Kamo, jak to, že to vyrostlo takhle vysoko, lidi? To jsou 3 staky. Podívejte se na to. A je to 2x2? Takhle vysoký? To je normální? Jinak tady, dámy a pánové, můžete vidět, jsme dělali na streamu anketu, z jakého dřeva si nakonec mám udělat chodník. A vybrali jste tohle nejtmavší, takže budem dělat z tohohle. Přemýšlel jsem nad tímhle, anebo nad tímhle, ale nakonec vyhrálo tohle, takže jsem teď tady zasadil právě tyhle stromy. A nečekal jsem, že vyrostou takhle hodně. To je zajímavý, OK. Každopádně, teď pojďme dát asi na ten krumpáč ty knížky. Jdem si dát tady enchanty na ten krumpáč, máme tady mending. A ještě si tam dáme tady fortune. A na to potřebujeme levely, OK, tak to si uložíme sem. Jo, úplně dostávajte, nevidím, nic nemá.
Mayer Monstro. Já mám to hezký, ale lidi. Že jo, já jsem si tady hrál prostě s detailama víc, než abych se zaměřoval na business a takovýhle věci. Detaily jsou... chyba. Ne. Detaily jsou důležitý. A teď tady jdem udělat teda nějaký ten výběh trošičku pro tu naší pandu. Jinak dámy a pánové, teď kdybyste se ptali, kde mám pandu, tak je zavřená tady, aby nám neunikla. Nebojte, je tady jenom chviličku. A pojmenoval jsem jí Bodík. No, dej si. No jo, vidíte, vejde se tam, není těsno. Je šťastná. Za nedlouho jí to trošičku vylepšíme. No jo, pando, tady ti dělám výběh. Fuj, to jsem se ale zas něco moment tady dal. Škoda, že se to nespavnuje tyhle bambusy do jednoho, že tady toho je tolik lidí, ale ono to asi jedno, ono stejně jako vlastně to může spavnout do ruky a potom to vyhodit z ruky, ale vadí mi to trošku, jak to dělá bordel, ale to za chvíli uklidníme. Wow, co se to sakra... tady vyrostlo. OK, jako nevadí mi to asi, protože z toho bude spoustu dřeva. To lidi, ona to možná bude moc přeskočit, že? Bude to moc přeskočit nebo ne? Ne, vlastně nepřeskočí, protože já dokola mám v plánu dát vlastně bambus a přes ten bambus se nedostane, ne? Teoreticky. Já se vyžere z toho. Ne, já mám jiný nápad. Teoreticky lidi, já to udělám úplně jinak. Ona jak si tady pošušňává. Ty vole, pojď za mnou, holka, what the fuck, proč skáčeš do vody, utopíš se jak tvoje ségra předtím tady. Bodíku, běž do vody, teda z vody. Běž z vody. Ona neumí plavat. Kamo, neutop se hlavně, běž, běž. Je docela neposlušná lidi. No pojď, ona musí chtít sama. Tak a zůstaň holka. Takhle tohle prcem sem a ještě jdem rychle udělat nějaký ty dvířka. Další diamanty, ježiš, to je super tady to. Takže takhle? Vypadá to dobře? To nevypadá moc dobře, ne? Jo, hodí se k tomu nejspíš nejvíc. Upravíme jí to tady trošku, ona nemůže utíct, ne? No možná tady, kdyby chtěla, tak by to dokázala přeskočit. Tak jí to trošku zvednem, tady taky. Lo, ona už se snaží utíct lidi, podívejte se na ní. Jí týráš prostě, si tam chudák nejví. Panda. No ono se jí stýská, chudák kámo. Bodě. Ona se jí, bodík, chudák bodík, ono se jí po mně stejská. No! Já už se lidi asi taky teď přesunu do dolů. Myslím si, že tenhle výběh pro našeho bodíka je skvělej. Nedokáže to přeskočit, podle mě je to dobrý. I takhle z toho pískovce vypadá to pěkně. A ty bambusy, jaký takhle kreju, taky to vypadá cool. Na streamu jste mi psali, že tenhle bambus můžu ukončit jakoby růst, můžu ukončit pavučinou, že to udělá takový neviditelný blok. Takže potom jí to ještě předělám, až nafarmím pavučinu. Tu určitě teď nafarmím v tom podzemí, kde doufám, půjdeme najít i diamanty, tak držte palce, doufám, že něco najdem. Já si teď tady najím, uklidím inventář, vezmem si nějaký jídlo, připravím se do toho podzemí a si můžem vyrazit. 11. Tak, teď už pojedem tady jenom na 11 čistě a budem se modlit, že dostaneme tady nějaký diamanty. Boďa i Martin tady kutali a já mám úplně prostě nic. Já nic nemám. Já mám jenom pěkný ostrov. Já jsem si zaměřoval na designové věci, ale v čestkách vlastně jako nic cenného nemám. Což ve mně nevzbuzuje moc dobrý pocit. Podle mě Matt byl překvapený, když viděl, že jak na tom seš. Že mu třeba bylo i líto tě. Hej. Nebylo mu to líto tím pádem, když si ode mě od tak chudýho vzal dva diamanty. Všechno, co mu zbývalo. Peníze za peníze. Ochrana je ochrana. Jaká ochrana? Na Ondřek, že mě bude chránit. To tak se to rozbít. No jestli mě někdo vygrifuje, tak ho nabonzu. Co když to nebudeš vidět? Kdo? Tak to zhodně na mě, vole. No třeba, na potrážku. LOL, kámo, to je fakt easy, prostě na tý jedenáctce. Tak je mám už. To je opravdu jenom na tom, kde ty jakoby kutáš a máš štěstí jakoby na respawn tam. Zase 10 diamantů a jdu na další. Ty vole, fuj, to jsem se lek. Fuj, kámo, teď ve mě úplně hrklo, na mě spadnou. Ty vole, zase na mě. Ale to jsem čekal trošku. Tak, paráda lidi. Já to tady obkutám, aby jsme to viděli hezky, jak to vypadá. A teoreticky můžeme dál podporovat ekonomiku serveru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm diamantů asi. Z dvou těch jsem dostal dva, z dvou bloků. Jo, dobrý. Teď jsem rozbil čtyři bloky a mám sedm diamantů. Pět, šest a mám osm. Hele?
14 diamantů. Hej, tohle je ale moje. Proč kutáš ke mně? Kutej na druhou stranu. Já nechtěl kutat k tobě. Já prostě kutám. Já nevím, kde jsi, já jsem mě fakt našel úplně random. Jo, asi jo. A tak uděláme trošičku pomalu jakoby nějak chodbu asi k tomu, ne? Hej! Ty jsme si to lidi dost ulehčili. S vámi můžete napsat dolů do komentářů, zda si myslíte, že jsem udělal správně nebo ne, ale bojím se, aby mě to rychle nevomrzelo tímhle ulehčováním. Jo, jak? Teď nebudem mít takovej grind v tom, že teď by mi fakt padlo třeba jenom 8 diamantů a víc bych si jich cenil. Teď když v podstatě máme ty diamanty lehčeji, tak je to takový na prd. Ale zlato, to si vezmu, to nemám žádný. Jinak lidi, schválně dolů do komentářů mi můžete napsat, co mám udělat v příštím videu, když je dost možný, že tohle video vyjde za tak dlouhou dobu, že já už tady na streamu to už budu mít hotový, protože jako dneska to hraju tady 10 hodin na streamu a je dost možný, že to uděláme už, ale stejně třeba tam budou nějaký nápady, které jsme ještě neudělali, takže ocením, když mi tam napíšete, co vlastně mám udělat, aby jsme pořád měli tady nějaký ten cíl a bavilo nás to, protože když hrajete bez cíle, tak jako dost rychle ta hra omrzí. Come on, já chci diamanty. Yes, mám je, kámo. Kámo, jenom protože že jsem těžil, kámo, ten, ne? Uhlí. Vidím to. Yes, diamanty, let's go! Poggers. Celý si to obkopem. 12 diamantů. Tak to je skvělý, ne? To je úplně závislost normálně. Podívejte se na to, kolik čeho máme prostě. 26 diamantů jsme našli. Já vím, že to není moc, že tady Martin se mi potichu směje, ale pro nás lidi to je dobrý. My jsme na tom hodně dobře. Takže dámy a pánové, teď už můžeme ještě víc podpořit ekonomiku na tomhle serveru a zároveň, ojojojojoj, on mi to rozkutal bodě a já se teď nedostanu nahoru, jo dobrý, dostanu, stačí rovně. Jestli vám tady to video líbilo, tak budu moc rád, když hodíte like, odber se zvonečkem, aby vám neunikla žádná nová videjka, ať už z Fortniteu nebo takhle z Minecraftu. A pokud chcete vidět Minecraft aktuálně, tak můžete dorazit na můj livestream. Pokud mě chcete podpořit, tak budu moc rád, když kliknete na první odkaz pod videem a zakoupíte si můj limitovaný merch. Sdílejte tohle video s přáteli, já se s váma loučím. Mějte se krásně, čau čau.